Ahoj. Dobré ráno, dneska nás čeká něco, co jsem pojmenoval operativně dlouhý pochod. A tady, myslím, nám k tomu řekne něco víc, kam pro boha jedeme. Kam to pojedeme? Jo, tak to vám asi nepovím, já nevím. Ale chystáme se přejít nějakých pár kopců. Ve výsledku to bude zhruba 19 km nebo něco takového. Takže to není zase tak strašný, ale vzhledem k tomu, jaký my jsme nýmandi, tak to bude docela drsný zážitek. A myslím, že to, ale nakonec to určitě zvládneme, co? Já mám pocit, že nás vyloží na nějakém sedle a potom tak budeme zhruba 10 tam a pak zase 10 dolů. A ve výsledku to vyjde na 19 km, protože tady máme menší problém s matikou. Jedem. Rychlá anketa před zdoláním prvního kopce. Jak se cítíš? Skvěle. Chtěl bych sekat. Nyní poprosím střižnu, aby nás teleportovala na kopec. Rychlá anketa po zdolání prvního kopce. Martine, jak se cítíš? Skvěle, potřebuji víc sekat. Ahoj, děcka. Tady Slavislav z budoucnosti. Právě jsem myslel, že jsem celou dobu neměl správně zapojený mikrofon, takže to audio nejspíš stojí za velký h***o. Víte, kdo je tady blbec, ne? Ahoj. Zásadní pravidlo. Nikdy nestrácet výšku, takže tady. Martine, co to máš pro boha na nohou? Dámy a pánové, já jsem tady jako ambasador společnosti Vivo Barefoot a představím vám jejich skvělé boty. Ty ponožky, prosím, ty jsou skvělé. Na ty se nedívejte, těm nevěnujte pozornost. Mohou být poněkud distraktující, ale myslím, že to zvládneme. Podívejte se, prosím, na mé skvělé boty. Well, moje skvělé boty, to je jako ponožka. Víte, excelentní? Naprosto. To je... To je lepší jak Stuzex normálně. Lepší jak Stuzex. Vojto, máme tu rozcestník, kam pro boha půjdeme? Doleva, a víš proč? Proč? Doleva je vždycky napravá. Tamhle po té cestě, takhle, tam jak tady vidíte, protože tam Soňa, tak po té cestě půjdeme nahoru, nejspíš. Nebo po jakýkoliv jiný, která ale bude mít zhruba stejný cíl. No, takže to bude docela krpal. Takže easy. Vidíte tam tu krtinu, tak tam jsme včera byli. Tamhle. No ovšem podotknout, pánové, že se nám tady po cestě naskýtají v skutku fenomenální výhledy. Prosím pěkně, vlevo můžete vidět smrk a po pravé straně můžete vidět smrk. A neuvěříte, co můžete vidět vpředu. Smrk. Před námi se zjevil nevšední úkaz. Chodník. Co je sakra tohle? Záchod. Výborně. Nyní jsme se dostali do bodu, kdy váš oblíbený blbeček zjistil, že si zapomněl zapojit mikrofon. Takže odteď už by to audio mělo být aspoň trošku lepší. Je to v skutku fenomenální vertikální krpál. Vertikální ještě ne. No. To je horolezecká stezka úrovně -3.
právě se nám tu rozvinula zajímavá teorie o úměrnosti nadmořské výšky k množství hovoru. Co nám o tom řekneš, Jano? Že už nemůžu! Sledujete první díl úspěšné tragikomedie fyzička průměrného gimpláka. Nemáte zač. Já myslím, že nejlepší. Vážení a milí diváci, právě se blížíme na chatu Švýcárna. Martine, co nám k tomu řekneš? Je to skvělé. Děkujeme za velmi hodnotný a velmi... A košetný. Příspěvek, tak bych to řekl. Ano, je ta chata. Takhle, tam někde, tam. Inu, zachvátil nás hlad, to znamená, že byli tak laskaví a připravili nám v rámci plné penze tohle. Tohle by měl být hamburger, takže uděláme nějaký jako lehký unboxing, nebo jak se tomu říká. Tak vážení, tohleto je něco jako hamburger. Co je obsahem? Neříkám, že netuším, co je obsahem, ale kdybych netušil, tak bych to nenahrával. Tak. Co je tohle? Co je pro boha tohle? Vypadá to, že jsou tady dva plátky, tři plátky uzeného sajra. A šunka. A kečup. To je salám, jo. Pozor, tak je to šunkovej salám. Doslova hamburger. Já chci umřít. Tak vážení, podle všeho je tamto za náma prdět a my jsme skoro nahoře. Bohužel se tady objevila jedna závažná komplikace a to, že je tady asi bambilion malých dětí, který mají tak třikrát víc elánu než my, takže jako kromě toho, že ještě musíme do kopce, tak nás chytají deprese. Výborný. Náhledně okoří, světla už nehoří, bílá paní šla už dávno pás. Prosím, zabijte mě. Čeho jsme nejvýš na Moravě, což má výhodu a nevýhodu. Výhoda je, že jsme nejvýš, nevýhoda je, že jsme na Moravě. Právě utahání. A to z jiného prostého důvodu. Protože kdybychom nevypadli utahání, tak je zcela jisté, že jsme sem nějakým způsobem vyjeli. To znamená, že jsme použili nějaký dopravní prostředek. Tudíž, jestliže vypadáme utahání, tak si všichni okolí myslí, že jsme sem vyšli. Což je taky pravda, ale jelikož na nás to je bylo nic, tak nevypadáme utahání, ale snažíme se o to. No dva druhy, ale bylo nás tam... Děkuji za velmi plnohodnotný vstup. Tak, ve spolek. Pradět necháváme za sebou a pokračujeme dál. Tomáši, já jsem slyšel. Co jsi slyšel? Že ty jsi měl nějaký oběd. Pověz no, mi něco. Tak to je dobře, já jsem v skutku měl oběd. To je ta hamburger, že jo? Ano, přesně tak. A. Balíček na cestu, jako opravdu vypadal tak jako balíčkovitě. A já, to je i můj děda, po obědě dobrým si vždycky rád schrupne. Můj taťka též, no a já, na mě to přišlo asi taky. Po dobrém obědě si taky rád schrupnu. No ale dneska to nějak nešlo. A došel jsem k závěru, že po špatném obědě se spí špatně. To je opravdu slovo hodné geny a děkuji za tento naprosto geniální... Není za co a pak se domluví na tom hodnocení, jo? Vlastně jsme měli fakt jít Turima a pak tam jakoby po druhém břehu tý... Ale otázka z něj, kam vlastně řeky. Jdeme do pekla. Do pekla. Jo, tak to jsme odbočili dobře.
Miku, Miku, řekni nám, co máš. Olibik Maleny. Robine, jaký máš názor na tom neskutečné množství vody a neskutečné množství schodů, po kterým musíme vody předtím málo, dostat? Schodů příliš. Ano. Radši bych si to sel na lodi. Kdyby tady byla ta voda, no. Kdyby tady byla ta voda. Pokračujeme dál. Robine, prosím tě, sděl obecenstvu, co je na téhle vyvýšenině tak zvláštního. Vůbec nic. Jo, taky netuším, proč jsme tady. Vážení diváci, právě sledujete expedici do amazonského pralesa. Skvělý. Tamhle vpředu jde vedoucí výpravy. Robine, řekni něco inteligentního o amazonském pralese, prosím tě. Neuklízí se tady. Opravdu? Jsme se všimli. Opravdu se tady neuklízí. Ani neopravuje nic. My jsme vyrazili. Jo, a tady je taková ta odbočka. Co jsme za číslo? Tady je takový to, kdy jsme debilně odbočili, my jsme tady a jdeme sem. Aha. To jsme tady. To takové velmi optimistické, ale... Je to studený? Ne. Tak tady, velmi podstatný vstup z hlubin temného hvozdu. Jelikož nám fyzické trýzně nebylo dost, tak jsme nastolili trýzeň psychickou a hrajeme černý historky. Na tebe dotaz, Báro. Byl ten nakupující černoch? Co je? Sakra. Tady. Martine, ahoj Cájo, jak se cítíš po 20 kilometrech? Můj mobil mi tvrdí, že jsem ušel 22 kilometrů, takže se cítím naprosto fantasticky. Cítím se jako největší borec, protože jsem ušel nejvíc kilometrů. Je to internet, cítím se spokojeně. Výborně. Já po 20 kilometrech necítím chodidla. Takže, už jsme konečně dorazili do Karlovy studánky a máme tady naprosto speciální akci. Sladislav vás všechny zve na kafe nebo pohár do kavárny. Kdo je tento muž a proč se vycpe do vlogu? Ino, Martine, mám na tebe důležitou otázku. Kterým směrem je kafe nebo podobné věci? Jakože opaky, který pak dáš. Jakože tam. Říká se, že nejlepší sport je kafe a dort. Kafe mám ještě na cestě, ale jak můžete vidět, já jsem vrcholový sportovec, který si troufne na jakoukoliv výzvu. Tohle fakt skvělá kavárna. Chudák paní je tady jenom jedna.
Pozor, dámy a pánové, nadešel čas zhodnotit tuto kavárnu. Já bych tomu tak dal tak 7,5 klobouku z 8. Je to dobrý, ale chudák paní z nás tady byla trošičku na větvi, protože jsme se sem nahrnuli asi tak v 50 lidech a úplně... Já se nemůžu stěžovat, já tomu dám 2 dorty z jednoho kafe a... Fajn. Hodnotící si se. Tak, za 8 minut nám končí rozchod a jedeme domů, takže Martine, zrekapituluj nám nějak jednoduše a rychle celý dnešní den. Tura, knedlíky, tura, kafe. Já bych to shrnul jako tura, tura a 2 dorty. Já bych to shrnul jako tura, kopec, kopec, tura dolů, další kopec, horká čokoláda. Říkal jsem krátce, Vojto. Přežili jsme. Co Báro? 8. Ale už to, přesně, už stál za to. Přesně tak. A co ty Ano? Přežili jsme to. Jsme dobrý. Já jsme dobrý, už jsme to. Super. A jako jsme v pohodě. Někteří mají evidentně stále spoustu energie. Jsou to magoři. To se obvykle stává těsně před fyzickým zhroucením, že člověk má jako potřebu si to udělat rychlejší a aby ta smrt nebyla tak nepříjemná, tak se prostě vysílíš úplně na maximum a pak prostě padneš a bum. Jste to vydrželi až sem, tak vám gratuluju, protože jste dokoukali druhý den z našeho třídenního výletu. Takže nezapomeňte dát like, odběr, zvoneček, sdílet, poslat svojí babičce a napsat nějaký pěkný komentář naší třídě. Uvidíme se zase za týden. Sladislav out.